Bych se ráda zeptala, na kterou základní školu v Liberci jste chodila? Chodila jsem na základní školu Vesec. A teď, když se zpětně jako vrcholová sportovkyně díváte na ty hodiny tělocviku v té škole, jak je hodnotíte? Tak na té základní škole musím říct, že to bylo docela dobré, že toho pohybu tam bylo hodně a já jsem tam tady chodila pouze do páté třídy, protože pak jsem nastoupila na gymnázium a tam už toho pohybu bylo přece jenom trošku méně a ta tělesná výchova už nebyla na takové úrovni jako na té základce, takže myslím, že děti na základce se mají o hodně lépe. A kdybyste třeba byla ministryní školství, co byste změnila na těch hodinách tělesné výchovy? No, určitě bych asi změnila nějak kvalifikaci těch učitelů, aby to dělali lidi, prostě, kteří ten sport baví, nemusí na to být přece učený, na tu tělesnou výchovu, ale hlavně, aby k tomu měli vztah, protože to je, o tom sportu to je to nejdůležitější. Co studujete? Současně studuji na Technické univerzitě v Liberci obor rekreologie, což je v podstatě na úrovni sportovního managementu, takže to má blízko opět ke sportu. Nicméně, čím se budu v budoucnu živit, zatím nevím a nechávám tak trošku otevřený vrátka tomu. Trampolíny jsou teďka takovým hitem, že se přidávají třeba k předplatnému, nebo vlastně jako za nějaký, je to bonus k nákupu. Ty děti potom tím pádem víc skáčou. To se nemyslím, ono přece jenom ty trampolíny na zahradě je úplně něco jiného než pak závodní trampolíny, ale přece jenom mě těší, že místo bazénu teďko na zahradě je hitem ta trampolína a ty děti mají víc toho pohybu a prostě pro ty děti to je hrozně zábavný, lítají do vzduchu nahoru dolů, dobrý pocit. A když řeknete, že skáčete, jaká je reakce lidí na to, připadá jim to atraktivní třeba klukům nebo vůbec? A tak ona většina lidí si právě představí ty zahradní trampolíny a trošku se jako diví, jak se na tom dá závodit. A pak když teprve vidějí v televizi, jak doopravdy ta závodní trampolína vypadá, tak pak jsou trošku ohromení a spíš jako se diví, že vůbec tohle někdo dělá. Že by mě zajímala tak bezpečnost toho sportu, já nikdy nezapomenu, byli jsme v Sokolovně a tam vlastně jako vyletěl sportovec a evidentně bylo jasný, že dopadne mimo, my jsme jenom zatajili dech, ale vlastně tam byl nějaký další člověk a úžasně mu pomohl, z našeho pohledu mu zachránil život, jak je to takhle s tou nebezpečností? Tak určitě trampolína je rizikový sport, musí se s tím počítat, ale v dnešní době jsou ta bezpečnost je na takový úrovni, že málo kdy se stane nějaký vážný úraz. Vy jste nejlepší sportovkyní kraje, máte největší radost ze samotného faktor, nebo vás třeba těší, že jste přeskočila i nějaké známé hokejisty, fotbalisty? Tak mě těší už jenom ten fakt, přece jenom byli jsme vlastně dvě z Libereckého kraje na olympiádě, tak mě těší, že si na nás takhle vzpomněli lidi. A samozřejmě trampolína není nějak výrazný sport, není podporovaný a tak mě i těšilo, že jsme porazili fotbalisty a hokejisty, kteří přece jenom jsou na jiný úrovni než my. Jasně. Jak byste české trampolíny charakterizovala jako sport? Tak jako sport trampolíny u nás v Čechách můžou dělat vyloženě jenom blázni. Lidi proto nadšený, my to tady děláme jako svůj koníček, nikoli jako povolání nebo zaměstnání. A proto třeba to, že jsem byla na olympiádě, už je takový malý vítězství oproti těm lidem, kteří se tím živějí v té cizině, Ukrajinci, Američani a prostě všichni. A ty to dělají prostě na té vysoké úrovni a živějí se tím. Těšíte se už do Ria? Tak nevím, jestli se těším, ona ta kvalifikace bude v roce 2015 a teprve tam se rozhodne, jestli tam pojedeme nebo ne, ale přece jenom Rio, prostě ta destinace a celkově vrátit se mezi ty sportovce, to je prostě nezapomenutý zážitek a já bych ho chtěla zažít ještě jednou.